V rámci 16. kola první ligy v házené hostili házenkáři Vsetína celek Polanky nad Odrou. Hostující sestava mužů byla z mnoha důvodů velmi okleštěná. První minuty zápasu nabídly vyrovnanou bitvu a stav 9-9 do poloviny prvního poločasu. Zlom nastal po dvouminutových trestech na straně hostů, kdy Vsetín využil své výhody a vypracoval si několika brankové vedení. Koncem prvního poločasu následovala série gólů a skóre po poločase bylo 20-12. Ve druhém poločase se už hostujícímu celku nepovedlo vrátit do zápasu. Vsetín dále navyšoval své vedení a Polanku nad Odrou porazil 38-20.